Ráno, nebo spíš dobré dopoledne z Krumlova. My si tady dáváme kávičku z džezvy, což je taková skoro rituál, protože to není úplně jednoduchý udělat. A je s kardamumem. A je určitě výborná. K tomu ještě dám takovou splácaninu, kterou jsem dělala včera večer, když jsou to jenom ovesní sušenky, zakysená smetana, malinko doslazený, protože ta zakysená není sladká, ale fakt jenom pidi málo. A k tomu hroznoj víno, to ještě od Helenky z Lužnice. No a potom pak vyrážím směr Plzeň. Hurá, jupi! Tak dobrou chuť, dobrý den, dobré dopoledne, hezký víkend. Tak já vyrážím do Plzně a využívám toho, že můžu propojit mobil tady s tím a ukážu vám, co teď poslouchám. Jmenuje se to Rituál, je to z rádia Wave a já to mám stažený na můj rozhlas a je to fakt napínavý. Takže třetí, čtvrtý a pátý díl, to jsou tři díly, co mi ještě chybějí, krásně vyjdou na cestu do Plzně a plus ještě mám staženo něco navíc. Tak jo, tak vzhůru do Plzně. Musím vám říct v historku, teď jsem tady tankovala na benzínce, jmenuje se nějak Senza, je to za Blatnou a paní, co mě obsluhovala, tak najednou říká, je, a můžu se s váma vyfotit, já vás sleduju, tak fotku nemám, to si fotila na svůj mobil, ale přišlo mi to hrozně vtipný a navíc ta fronta za mnou říkala, že ono se s ní fotí a nějaký pan říkal, já se chci taky vyfotit, tak já pokračuju do Plzně. Robin Oil a Senza bylo na tom, takže Robin Oil za Blatnou, zdravím paní obsluhující. No a ne, tady řeším problém, jo? Tady je napsáno, že na Plzeň je to uzavřený, ale jakože by byla značená objížďka a kdy mám jet, kudy. No a jestli ještě teď mám jet, tam je napsáno 5 kilometrů, já jsem tady úplně zmatená a nevím, co se děje. Jako český značení objížděk úplně vynikající, jako no tak já vůbec nevím, jak mám jet, jako žádná oranžová šipka, jenomže tady je uzavřený v Chořovicích přejezd. Dorazila do Plzně konečně, jdem se projít a i tady je spoustu hub všude, škoda, že tyhle taky zase neznám. Vítejte v Plzni, tam sice vidíte divadlo, ale my jdeme do Komorního, to znamená někam jinam, tak já už musím za holkama běžet a jdu s Martinovou mamkou a ségrou. Nedělní ráno, tak já vás zdravím v neděli z úterý a já to vysvětlím. Toto, na co koukáte, je radnice v malém městečku Úterý a my přes něj s Lídou jedeme do Mariánských Lázní, kde mám kamarádku Moniku a nikdy jsem tam nebyla, tak jsem se tam chtěla podívat. No a tady jsem musela přibrzdit, protože kdy se dostanete v neděli do Úterý? To je taková časová smyčka. A další malá zastávka je v Teple a tady je klášter a my tam jdeme jenom tak nahlídnout. A jinak je krásný den, vidíte ty stromy za mnou, začíná se to barvit a i ta cesta je taková prostě moc pěkná. Vítejte v klášteru kanonie premonstrátů Tepla. Tento klášter s tradicí přes 800 let obývá hřeholní komunita, jejímž posláním je práce s lidmi. Proto premonstráti působí jako kněží v okolních farnostech. Jejich každodenní modlitby přímo zde v klášteru jsou otevřeny poutníkům. Každou neděli se v klášterním kostele Zvěstování Páně koná mše svatá. Zájemci o památky mohou v rámci pravidelných dvou poznávacích prohlídek navštívit knihovnu s muzeem nebo barokní obytné křídlo kláštera. My jsme to nestíhali, my jsme jenom prošli celý ten objekt a kochali se krásnými stavbami. V tom obytném křídle také funguje vzdělávací centrum Hroznatova akademie, které pořádá tvořivé dílny pro širokou veřejnost
a vzdělávací programy pro školy. A v letních měsících se v kostele konají varhanní koncerty. Tak to někdy budeme muset naplánovat, protože zrovna varhanní koncert v kostele by mě bavil hodně moc. Ale my jsme tady opravdu jenom přibrzdili, abych si to tam prohlédla a pokračujeme do Mariánských lázních, kde navštívíme moji kamarádku Moniku. A taky vás tam trošičku provedu. A my míříme na kolonádu, trošku z kopečka. Byli jsme se podívat, kde Monika bydlí, je to tam krásný. Tam jste viděli ty výhledy z okna. Takže teď konzuru na kolonádu, kde je jablkovej trh, nebo co jo, slavnost. Lázeňské pavilony jsou převážně klasicistního a novorenesančního slohu. Většina domů lázeňské čtvrti nese prvky secese. V roce 1992 byly Mariánské lázně prohlášeny městskou památkovou zónou. Hlavní lázeňskou promenádou a významnou stavební památkou je pseudobarokní litinová kolonáda z roku 1889, kterou nechal postavit opat kláštera Teplá místním stavitelem Johannem Koenigem podle projektů vídeňských architektů. Kolonáda je historickou památkou českého lázeňství, vzácným příkladem dobových staveb, jaké bývaly v minulosti v našich i zahraničních lázních a postupně byly bohužel likvidovány nebo modernizovány. Zdejší kolonáda přežila. Cyklus nástropních fresek s motivy Touha člověka létat je dílem malíře Josefa Vyletěla a bronzové reliefy na stěnách kolonády vytvořil Antonín Kuchař. Dýka krásná, obloha je jasná, na pódiu tančí dýka krásná, obloha je jasná. Kolonáda spolu s pavilonem křížového pramene a pavilonem Rudolfova a Karolína pramene tvoří hlavní lázeňskou promenádu. Jejíž součástí je i slavná zpívající fontána, která má bazén kruhového tvaru, volně vystupující z dlažby. Ve středu fontány vystupuje z vodní hladiny 12 kamenných tvarů, obepínajících nerezovou centrální plastiku. Kompozice z kamene a kovu tvoří motiv vodního květu, plovoucím na vodní hladině. Každou lichou hodinu zde probíhá hudební produkce, a ta je doplněná ve 21 a 22 hodin scénickým osvětlením. My jsme si užili pouze to denní představení, ale i tak to bylo moc krásný.
jsme štěstí na nádherné počasí, krásný podzimní den, kdy bylo akorát teplo, sluníčko se opíralo do těch krásných stromů, takže to všechno tvořilo takovou nádhernou náladu. A jak už jsem říkala, byla to ta výstava jablek a tam jsme si mohli prohlédnout soutěžní jablka, která soutěžila o titul nejkrásnější jablko. U některých dál byly i malé ochutnávky a všechno to bylo v takovým hezkým podzimně barevným tónu. A opravdu ta příroda to dotvářela neuvěřitelně krásně. Bylo na co koukat a bylo se čím kochat. Hlavně těmi nádhernými barvami všeho toho ovoce a květinové výzdoby. Které jablko vyhrálo, netuším, tak dlouho jsme tam nebyli, ale mohu vám říct, že u mě Mariánské lázně vyhrály jako nádherné lázně. A co mě překvapilo, já si pamatuji prameny z Karlových Varů, kde jsem jako malá, mě je babička nutila pít a nikdy mi nechutnali, tak tady Rudolfův pramen, který se dal čepovat i studený, což byla výhoda, byl velice, ale velice lahodný a musím přiznat, že kdybych tam byla, tak ho klidně piju velice často. A plus ještě Karolínum, Karolíny pramen, ten poslední, už nevím, jak se jmenoval, ten mi tolik nechutnal. No, tak jsme si tady prošli lázně a byli jsme velice spokojené a takové mile naladěné. Stavení na kafíčko a pak budeme rádi dál. Pokud máte rádi církevní památky, tak určitě stojí za návštěvu římskokatolický kostel na Nebevzetí Panny Marie, který stojí uprostřed Goetheho náměstí a patří mezi vzácné kulturní památky. Kostel byl postaven v letech 1844 až 1848 v historizujícím novobyzantském slohu. Stavbu realizoval tepelský klášterní architekt Anton Turner z Přimdy za pomoci pražského stavitele a sochaře Kranera. Jeho zajímavostí je, že ke vchodu vede 33 schodů, které představují 33 let života Ježíše Krista. Zajímavostí tohoto kostela je také jeho půdorys, který tvoří osmiúhelník. Tato stavba je od roku 1958 kulturní památkou České republiky. Hlubokým dojmem působí v interiéru kostela mohutná modrá klenba s množstvím hvězd, původně zlatých, připomínajících noční oblohu. Dlažba kostela je geometricky uspořádána, vzor ve tvaru 4 velkých písmen M, znamenající Marie, Mater, Messi, Mundi. To znamená Marie, Matka Spasitele světa. V interiéru kostela se nachází mnoho uměleckých památek. Hlavní oltář Panny Marie je dřevěný, zdobený štíhlými pilíři a lomenicí. Den jako malovaný a my se teď jdeme přesunout do parku Bohemia, kde jsem nikdy nebyla, kde jsou miniatury staveb z celé České republiky. Takže taková procházka na chvilku po celé republice. Přesunuli jsme se k hotelu Krakonoš, kde jsme i zaparkovali auto a kde se nachází park Bohemium, o kterým jsem už mluvila, ale ten vám sestříhám samostatně. My jsme se ještě po něm ale vypravili na rozhlednu a hameliku. A na tu rozhlednu bych vás ráda vzala spolu.
protože je velice zajímavá a je z ní nádherný výhled na celý Mariánský lázně. Ty plány na stavbu rozhledny vytvořil architekt Friedrich Zicker. S výstavou bylo započato v létě 1876 a téhož roku byla rozhledna dokončena. Na starých mapách je zanesena pod názvem Vyhlídka Františka Josefa I. Jde o kamennou válcovou věž o více 20 metrů s jediným vyhlídkovým ochozem. Ten byl původně otevřený, ale při rekonstrukci roku 2007 byla rozhledna zastřešena. Na vrchol vede 120 schodů. Loučíme s Mariánskýma lázněma. Bylo to tady krásný, jsem celá nějaká rozvrkočena, ale určitě, pokud budete mít cestu kolem, tak si ten čas na to udělejte, včetně té návštěvy Bohemia parku a rozhledny. Tak jo, tak si mějte krásně a já to pro dnešek končím, protože už mě čeká jenom cesta domů a ta bude dlouhá. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.